Nízkokalorické diety fungují ale jenom prvních pár týdnů až měsíců. Z pravidla 3 až 6 měsíců, poté se nám váha vrací zpět a často ještě z úroky. Vědí to všichni, kdo takhle hubnou, protože hubnou pořád dokola, jim říkám, věčně dietující, jako neustále se omezují, neustále zkouší novou a novou dietu, proto také tady máme trh s tolika úžasnými dietami. Kdyby nám první fungovala, tak nepotřebujeme desítky ne dalších. Proč to tak je? Já se to zkusím vysvětlit na jednom, řekla bych, velmi jednoznačném logickém Příkladu. Asi se shodneme na tom, že naše tělo je obrovský inteligentní vlastně zařízení, které fakt jako si dělá spoustu věcí po svém a bez naší hlavy a jak to funguje vlastně v tomto těle. Přiblížila bych to k továrně, si dovolím přiblížit. K továrně, která spaluje uhlí. A do této továrny každý den přijede vlak z, dejme tomu, který přiveze 2000 kg uhlí. Aby ta továrna šlapala, to uhlí se každý den spálí. Takže 2000 kg uhlí přijede, 2000 kg uhlí se spálí. Kdyby se spálilo vlastně méně, tak se nám to tam někde hromadí. Kdyby se spálilo více, to nejde, nemáme více. No a co se stane, když naraz ničeho nic? Dojde k nějakému problému a místo 2000 kg uhlí do továrny dojde 1500. Spálí se 2000? Téměř jistě ne. Spálí se 1500. Zkrátka, ta továrna musí snížit své potřeby. Musí začít šetřit, musí se začít omezovat. A to je přesně, co dělá naše tělo. V okamžiku, kdy my jíme nějakou stabilní dietu, vlastně kvalitní jídlo, a naše tělo vlastně využije toto jídlo, spálí ho, využije ho na své metabolické procesy, využije ho na tvorbu těla, na vlastně ale i obnovu tkání, na zajištění fungování imunitního systému, na zajištění vlastně fungování mozku, na všechny tyto běžné procesy, které my potřebujeme, to tělo používá tu energii, ty živiny, které mu dodáváme. A když mi z ničeho nic víceméně ze dne na den, místo 2000 kalorií dodáme 1500 kalorií, tak to tělo si nemůže dovolit spalovat 2000, nebo On si to dovolí možná jeden den, druhý den, ale v podstatě je prokázané, že od třetího dne tělo začíná reagovat na snížený příjem kalorií, zejména takto drasticky snížený příjem kalorií, a začne šetřit. A to je velmi dobře známé, že takoví ti lidé, kteří jsou na velmi omezených dietách, tak se necítí dobře. Oni začnou být zimou vřiví. Vlastně jejich kognitivní funkce se zhoršují, zpomaluje se myšlení, protože oni fakt nemají energii. Zpomaluje se chuť dokonce na sex. V podstatě úplně všechno to tělo nemá chuť. Takový ten hladovějící, dietující má chuť jít lehnout si a spát. Jako, jo. Nic moc nedělat, vlastně šetří to tělo. E, problém je, že ono takhle nejde skutečně na ten šetřící režim zhruba po 3-4 dnech. A když my začneme znovu jíst, vlastně navýšíme ten energetický příjem tak podle některých vlastně odborníků může trvat rok i více, než to tělo si uvědomí, že už nemusí šetřit a může se vrátit k té své původní spotřebě. To znamená, že mi po každé této dietě to vysvětluje Geniálně. Proč mi po každé této dietě spíše přibereme ještě vlastně? Nejenom, že se vrátíme k té původní hmotnosti, ale ještě přibíráme. Proto nedoporučuji v podstatě žádné omezující diety. A už vůbec ne diety, vlastně takové ty nízkokalorické, založené na konzumaci nízkokalorických potravin, bez tukových potravin, bez cholesterolových a nevím jakých. Protože jsou to vysoce průmyslově upravené polotovary, které z nás nikdo nepotřebuje. A jestliže chceme redukovat svou hmotnost, promysleme si vlastně, co jíme jaký je sortiment těch potravin. A za mě je zde jednoduché, jediné základní doporučení. Maximálně omezme, ideálně vylučme veškeré vysoce průmyslově upravené potraviny, veškeré ty krabičky v igelitách, v papíru, něco zabaleného, hodně zpracovaného. A, a začněme nakupovat ideálně přímo od farmářů, pekařů, řezníků, od těch zdrojů ty základní potraviny a z těch si připravujeme základní kvalitní jídla, vždy s dostatkem zeleniny.